Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na dalšího pomocníka při rozdělávání ohně a ten pomocník se jmenuje chlupatý dřívko. Jistě to všichni znáte, jsou to takový jemné hoblinky nařezan ze dřeva a který vám pomůžou se zapálením. Samozřejmě jako vždycky se vším jsou dva tábory, někteří říkají, že to je zbytečnost se tohleto učit nebo si s tím hrát. A druhý tábor jsou lidi, kteří to upřednostňují, kteří prostě se tím baví. A do toho druhého tábora patřím i já. Chlupatý dřívko si myslím, že prověří nejenom kvalitu nabroušení nože, ale víceméně ergonomie nože a taky vaší dovednost. Je to jedna z věcí, kterou vždycky ukazujeme na kurzech, se kterou se tam babráme několik hodin, by se dalo říct, protože někdo tohleto moc nezvládá. Problém je tam ten, že musíte mít dobrý sklon, musíte mít dobře naostřený nůž a musíte mít taky trpělivost. Já vám teď ukážu, kde, z čeho, jak, no prostě veškerý postup od A do Z. Když mi někdo řekne, že mu stačí smolnička nebo březová kůra, tak na jednu stranu má pravdu a na druhou stranu pravdu nemá. Chlupatý dřívko mi pomůže ten oheň rozjet od začátku až do konce, až do pořádných plamenů. Jde jenom o to, jak budou ty hoblinky jemný. Samozřejmě ty jemnější hoblinky můžu použít přímo na hození jiskry z Firesteelu nebo na vložení. Můžu z těch chlupatých dřívek udělat hnízdo, vložit tam žhavík, který jsem vykřesal nebo vyvrtěl a můžu to potom rozfoukat. A další věc je ta, že můžu udělat potom ty chlupatý dřívka hrubější a to mi nahradí třísky. Víceméně se naučím tu práci s nožem a můžu si takhle připravit základ na oheň. Další výhoda je v tom, že vy můžete to chlupatý dřívko udělat i z relativně velkého materiálu a tím, jak to nařežete na jemné hoblinky, tak je můžete zavázat do takového chumle provázkem, hodit na batoh nebo pověsit někam do přístřešku, ono vám to za pár hodin tím, jak bude foukat vítr, vyschne. Což je další plus, nemusíte v mokrém lese něco hledat. Samozřejmě pokud máte březovou kůru, anebo smolničku, borovou, tak to jde všechno líp. Ale ne vždycky se zadaří a kolikrát je lepší se věnovat právě tomu chlupatému dřívku a rozjede se to lépe. Někdo může namítat, že v takovémhle smrkovém stojáku můžete použít tohleto chrastí, nevím, jak se tomu říká u vás. A to chrastí má několik málo nevýhod. Sice je ve vzduchu, takže by nemělo tolik chytat tu vzdušnou vlhkost, ale pokud je na tom kůra, vyzkoušejte si, prostě cítíte, že ta kůra je vlhká. Teď nepršelo, dejme tomu, od včerejška a stále je to vlhký. Když tu kůru sundám, plně cítím na omak, že je to vlhký. Pokud si najdu místo sluný nebo otočen na jih, kde prostě mi na to nefouká ten vítr s vodou, tak tam můžu najít to chrastí suchý a může mi pomoct rozdělat oheň. Ale jiskra z Firesteelu se tam nechytá a chce to už ten plamínek trošku větší, aby se to rozjelo. Nevýhoda je ta, že když mám tady půl centimetrový nebo centimetrový klacík, tak může to být nasáklý. Bude to nasáklý třeba 3 mm, to znamená 3 mm i z druhé strany a zůstane mi tam uprostřed 2-3 mm suchýho. Proto si myslím, že když nejsou úplně ideální podmínky, je lepší si najít špalík nebo udělat špalík, štípnout, dostat se dovnitř na suchý a vyrobit chlupatý dřívko. Bude tady hledat vhodný materiál na chlupatý dřívko a vyvarujte se tomu, co leží na zemi. Zvlášť tady vidíte, že je mech, to znamená, že tady bude u země vlhko a museli byste se proštípat dovnitř a ani by to nemuselo pomoct, protože tohle může být už tady x let a může ten vnitřek být strouknivělej a ten vám nepomůže. Ideální jsou polámané stromy, zlomené větve, většinou používám smrk, protože má dlouhý, krásný, jemný dřevo, který právě je na to pro začátečníky nejlepší a můžete použít cokoliv. Pozor, čím měkčí to dřevo bude, tím se to bude líp kudrnatit a nepotřebujete tak ostrý nůž. Vidíte, že už to nemá kůru, to znamená, že to je suchý x let, ale opravdu to leží někde, se to dotýká země, takže tam hrozí to, že to bude velmi mokré, teď i na omak je to velice mokrý. Tenhle kousek je o malinko lepší, na některých místech ještě drží malinko kůra, ale tam, kde nedrží kůra, vidíte, že to je suchý. Že to suchý tam po vrchu, bude to suchý už i uvnitř. Tohle sice leží tady v tom lese, ale vizuálně je to suchý. Každopádně tamhle vzadu vidím nějakou soušku.
zkusím ji sundat a pak se zaměřím ještě na tenhle ten strom, který je tam zaklíněný, je dost vysoko nad zemí, nemá kůru, vypadá už z dálky suše, vemu si pilku a podíváme se mu na zoubek. Tohle vypadá zajímavě, tady uprostřed by mohlo být leco suchýho. Mám malou pilku, takže to fiknu. A jinak lépe tahle ta souška, která je vidět, že ve spodu je umílá, ale nahoře, jak se to opírá do těch větví, tak tam to bude suchý, tak ji porazím a vemu si z toho díl na štípu a pustíme se do chlupatýho dřívka. Ve finále je úplně jedno, čím to naporcujete, jestli větším nožem, anebo pilkou. Pilka je taková čistější, neví o vás celý okolí, ale ten nůž, kdo má jenom kudlu, tak si i s tím špalíkem poradí bez problémů. Pokud už se budete dobejvat dovnitř a budete trávit nějaký čas a energii tím, abyste se dostali na suchý, vynechejte suky. Řešte ty díly mezi sukama, protože pak vám stačí malej nůž anebo žádný nůž na to, abyste to štípli. Když si tam necháte suky, samozřejmě budete potřebovat překonat ten odpor. A u těch suků jsou ty vlákna pokroucen a nepůjdou vám dělat ty chlupatý dřívka tak, jako když vyříznu ty suky a nechám si jenom to hezký to čisté. Je vidět, jak je to suchý. Tady možná 2 mm jsou vlhčí. Ty pak odříznu, ale potřebuju tenhle ten vnitřek suchoučkej. Abyste se dostali dovnitř na to suchý, stačí vám zavírací pilka a nepotřebujete žádnou drahou ani velkou, jenom prostě něco, co má zuby, abyste to zbytečně nemuseli sekat. Samozřejmě, když máte velký nůž, nebo rovnou veliký nůž, tak je to pohoda, že jo, to nasekat. Když máte menší nůž, tak taky je to ještě pohoda se tam dostat, nasekat to. Když máte úplně malinkatej, takový nějaký na krk, tak tam už si musíte dávat pozor, jakou to má konstrukci, jakou to má čepelku a tak. No a pak nejhorší, co je když máte jenom zavírák, pak musíte víc přemýšlet nad tím, jak se dostat na to suchý, ale samozřejmě to taky jde. Pokud máte pilku, máte pilky většinou na švýceráku, tak víte, že takovýhle průměr bude už pro tu pilku zavírací, nebo malou zavírací pilku maximum. Budete muset řezat ze dvou, ze tří stran, abyste se tam dostali, ale důležitý je, abyste si usnadnili do budoucna práci a vyřezali si právě čistý dřívko, který nebude sukatý, abyste ho dobře mohli štípnout. A můžete samozřejmě štípat i zavírákem. U zavíracího nože je potřeba, aby netrpěla pojistka jí ne zacvaknout, ale nechat ji na půl otevřenou. Ale pokud máte malý nůž, netrapte ho zbytečně. Ukážu vám za chvíličku, jak se dostanu dovnitř bez použití nože jako batonovacího nástroje. Tak, pilka. Já nosím silku, ideál, malinká, pokud by jsem řešil nějaký větší polena, mám řetězovku, která taky není k zahození, ale na malý průměry to nemá cenu, s letím můžu řezat 20-30 průměr podle toho, jak budu chtít. Když máte nůž s krátkou čepelí, je lepší mít menší průměr, dostat se nějakým způsobem dovnitř a pokud máte opravdu lehkej, malej, tenkej nožík, tak si radši ty polínka udělejte kratší. Ono ty chlupatý dřívka z toho potom nebudou takový krásný, ale zase na druhou stranu ten nůž si nezničíte. Pokud má někdo Moru Companion, tak tohle to by měl zvládnout. Využívejte i prasklin, který se najdou na tom suchém dřevě, takže využiju ty praskliny a štípnu ten špalík. Nepotřebuju k tomu žádnou velkou sílu, jde to relativně snadno. Teď je úplně vidět krásně, jak to má uvnitř dlouhý léta a hlavně je to suchý. Fakt jako na omak je to úplně suchoučký. Teď už můžu tady štípnout. Vidíte, že to jde víceméně samo. Tak, pokud mám větší nůž, můžu samozřejmě se pouštět do větších polínek. Vemu si tohleto, to je takový sympatický velký. Vemu větší kudlu. Opět je dobrý využít toho, že je tam nějaká prasklina. Nabouchat to tam, pak už vlastně čepel roztáhne to dřevo
a praskne to. Samozřejmě tady ještě nějaký součky jsou, ono se to nezdá, ale i ty součky drží, tak je budu muset takovým způsobem přesvědčit. Samozřejmě zavírák bych na tom zničil, ne každý, ale většinu zavíráků, takže je fakt lepší si vzít buď větší kudlu, nebo sekírku, anebo si poradit jinak. Tak, takže tady mám základní štípnutí toho špalíku, dostal jsem se na rovný dřívka, ukážeme si za chviličku, budeme pokračovat. To bylo větším nožem. Menší nožík, pokud máte, nebo jak jsem říkal, zavírák, stačí vzít zavírák, najít si ten špalík, který chcete, já si vemu asi tenhleten, vidím tady dvě praskliny, tak v téhleté prasklině budu pokračovat. Buď můžu nacpat kolík ze zhora, anebo můžu pokračovat v té prasklině takhle na tom boku. A když nemáte tvrdý dřevo, jakože asi nebudete mít, využijte, co najdete. Kolík nemusí být nějak velký, stačí prostě nějaký 5-6 cm. Ani nemusí být nějak do špičky. Potřebujete se jenom dostat do vnitřku, tak aby to roztáhlo to dřevo a prasklo. Nesnažte se nikdy to štípnout na jeden kolíček, udělejte si těch kolíčků víc, abyste mohli pokračovat. Já to tady zkusím od prostředka. Jsem v konci. Musím mu pomoct dalším kolíčkem. Rozjíždí. Už tomu pomůžu jenom tady. Doklepu tyhle kousky. Tenhle popondám sem. Jsem tam. A tady z toho už můžu buď odřezat, anebo si štípnout i tím zavíracím nožem. Tak pokud jsme se dostali dovnitř, tak tady mám ty kratší špalíky. Ty bych doporučoval spíš na zavírák, protože má kratší čepel, tam ty tahy stačí krátký. Střední nůž, středně dlouhý polínka. No a na velký nůž je lepší, abyste se mohli opřít, aby to prostě do toho mohlo zajet, tak můžete vzít i větší kudlu na takovýhle větší polínka. Chce to najít si rovnou linii, rovnej ten povrch, klidně si to štípnout ještě na menší. Tady se to trošku kroutí. Vidím tady, že mám kraj vlhký, je to vidět na tom. Takže kraj si odříznu do roviny nebo štípnu. Jo, tady je vidět, že srovnám si to a jedu. Ty tahy, někdo dělá krátký, někdo dělá dlouhý. Chce to pořád držet tu linii, aby vám to chlupatý dřívko se pořád kroutilo. Když budete mít velký nůž, takovýhle sekací, tak uděláte spíš hrubější ty chlupatý dřívka, ale záleží na tom, jak máte ten nůž nabroušený. Většinou s těma většíma nožema člověk prasí, dělá s tím nějaký psí kusy, takže ty nože bývají tupější, mají takovou paculatější výbrus a tím pádem nejdou tak dobře do řezu, jako právě nějaký nože, které jsou vytažen jako žiletky. Když se tady podíváte na tohle ten špalíček, tak je tady hranka. Vidět, jak ty léta tam jdou relativně rovně. A tuhle tu hranku potřebujeme držet. Představte si, že máte takovouhle střížku a snažte se vždycky ořezávat vrchol té střížky. Když budete řezat jenom ten vrchol, tak si za chvíli dostanete na široké místo, už to neuříznete, neudržíte ten nůž. Takže je lepší malinko jako naklánět na boky ten nůž. Jeden řez na jeden bok, druhý řez na druhý bok. Tím pádem budete pořád vytvářet tu střížku a budou se vám ty chlupáčky dělat, budou se vám točit. Pokud budete mít takovouhle třísku, dáte nůž takovýmhle způsobem, že to bude jako na kříž, tak se vám to bude kudrnatit tady, nebudete na to vidět, budete zabírat moc velkou šponu. Lepší je ten nůž malinko nahnout, ani ne špičkou tak, ale spíš špičkou nahoru, a jet s tímhletím stylem to odřezávat. Oni se vám budou kroutit do boku, budou jemnější, lépe můžete kontrolovat ten řez a i se míň nadřete. Takhle to držet je docela problematický a také malinko, když si to nahnete, můžete si to zapřít i o stehno
tak můžete prostě takovým způsobem vyrábět chlupatý dřívka úplně, úplně na pohodu. Já teďka tady pojedu rychlejší. Tohle nějakým způsobem by to mělo vypadat. Když se dostanu do slepého bodu, zdá se mi, že už zařezávám moc hluboko, tak je dobrý si toho chlupáče odříznout, schovat buď do kapsy. Když třeba prší, fouká vítr, je úplně ideální si sednout, buď to dělat pod pončem, pod pláštěnkou, anebo pod bundou. Tady pod nohama budete mít volno, sucho, můžete to tam skládat a pak vám to pomůže při rozdělání ohně. Když tady vemu ten kratší kousek, zase si najdu nějaký místečko, který není tak moc sukatý. Okay. Odříznu si tadyhle tu hlavní linii, to, co mi nezajímá. Tak, vidíte, jak je to zase do střížky, takže jedu, malinko to nakloním. Některé výbrusy jsou takový, že se zrovna potkáte s těma létama, že vystupují z toho dřeva a vy to máte tak nabroušen jako žiletka, že vám to půjde moc hluboko. A několikrát lepší jsou než skandy výbrus, jsou třeba lepší fazetky na to chlupatý dřívko, protože s tou fazetkou se nedostanete tak hluboko jako s tím skandy výbrusem, ale kdo samozřejmě má těch nožů víc, tak je ideální, aby se naučil, tenhle jde hodně hluboko, s tím se mi dělají velice špatně ty chlupatý dřívka, jsou takový hrubý, šipemu tady dlouhou, ukážu vám to, to bere prostě takovýhle špony, ale ani takováhle špona není špatná potom na přiložení. Je to vlastně tříska, že jo? Takže můžu nařezat a když se budu snažit, tak i s tímhletím nožem, který má fakt jako tenký výbrus, tak udělám chlupatý dřívko, vezmu tenhle ten větší, nemám ho nějak moc ostrý, takže to bude takový strapnění se. Je to cítit, že to tam jde jakoby hruběž, že jsou ty chlupatý šponky takový, nejsou hladký na povrchu, jsou takový hrubý. Není to na škodu, ale prostě je lepší, když jsou jemnější, když je ten nůž ostrý. No a pak vemu velký bobják, abyste věděli, že to fakt jde i s větším nožem. Já to si odříznu. Dlouho nedělal s tím bouvíčkem. Jde mi to. Ostuda, ho používám fakt jenom na sekání, na hrubý práce. Nejde mi to úplně. A další věc, pokud budete dělat chlupatý dřívko, můžete udělat variantu, když máte právě velký nůž, který ne úplně dobře ovládáte. Zabouchejte ho do nějakého špalku nebo do klády. A můžete tahem k sobě, najdete si ostrý místo a můžete tahem k sobě dělat chlupatý dřívka. Je to jedna z možností, já to nedělám, nemám to moc rád. Velký nůž mám na hrubou práci a právě jemný nůž mám na takovéhle věci, na práci s masem, práci se dřevem a tak. Když se podíváte tady na tu třísku, ta je hezká, rovná, takže zase najdu si, udělám si nějakou rovinu. Vždycky to jde úplně na poprvý. No a pak už přetáčím si to dřívko, abych bral levou stranu, vracím se nahoru, můžete dělat tahy pomalejší samozřejmě, ale pak už časem ten cvik bude takovej, že můžete i zrychlit. Tohle to je to, co potřebuju, co mi bude hořet hned, co mi bude hořet víceméně i vlhký v vozovkách. Když budu chtít tam hodit jiskru z Firesteelu, tak samozřejmě musím tomu naklopit tu čepelku, tak aby mi to bralo jenom jemnou šponku. No a pak můžu vytvořit takovýhle jemn, do který ty už ta jiskra se chytne a pak už to frčí, pak už to jede. Doufám, že to teď bude vidět líp. Tady odříznu tenhle ten kus. Už vidíte, že zajíždíte hodně hluboko, že tady vykousáváte vlnu,
tak to je špatně. Potřebujete, aby ty léta byly co nejrovnější. Takže si prostě odřízněte ten kus. Jo, ty třísky potom spálíte. A až budete mít zase hranku, až budete mít zase střížku, tak jeďte. Jak říkám, naklonit ten nůž klidně takovýmhle způsobem. Tak je to vidět, je to vidět. Klidně si ho zapřete. O prso, o špek, to je jedno. No a pak jeďte ho pár tahů. Napřed si jakoby srovnáte tu hranku. No a pak už jedete. Právě jak to budete mít nakloněn, tak se to bude takovýmhle způsobem stáčet. A bude to dělat takovýhle hezký hoblinky. Někdy se samozřejmě nepovede. Vylomte, abyste na to viděli, abyste viděli ten dojezd. Můžete kombinovat víc do hloubky, mít do hloubky, jemnější, hrubější. A to potom bude pěkně hořet. Takový kytičky, tomu říkám. Já pak na konci to takhle odříznu. A těchto těch si udělám několik, nemá cenu se nějak zbytečně trápit. A tady vidím kousek, tak zase pokračuju. Tady srovnám si to. Přizvednu. Tady jsem zajel moc. Nevadí, jdem. Čím jemnější budou, hladší a zatočenější, tak máte dobrý dřevo, dobrý sklon a samozřejmě i dobrou techniku, dobře naostřený nůž. Tak, sem. Tady vidíte vyloženě jemný kousek a do toho právě jiskra z Firesteelu krásně se chytne. Pokud jich máte víc, složíte. Můžete takhle si udělat hnízdo, samozřejmě čím větší hnízdo, tím větší šance, že ten oheň rozděláte. Že budete toho mít plný pytel, tak toho budete mít plný pytel. Tohle to je suchý, ale můžu si ten začátek odříznout. No, mám tady zase vytvořenou střížku a jedu takhle pěkně po té střížce. Vezmu ten větší nůž. Tak jsem zase jiný sklon. Musím najít ten správný sklon. Nemám ho moc ostrý, jsem to říkal. Ale i tak ten chlupáč s tím jde. Chlupatý dřívko. Samozřejmě ideál bez práce je najít si nějakou třísku. Já jsem si našel asi 2metrovou třísku ze smrku, který vítr rozštípnul a víceméně tyhle ty třísky potom jsou po celém lese, mají výborný dlouhý léta a i když budou několik let na stojáka v tom pařezu nebo v tom zlomeném, tak i tak budou suchý, že jo, za nějaký čas prostě vyschnou a tohle to je malinko vlhký, je to cítit, ono to leželo teda na zemi, to, což není úplně ideální, ale jen tak pro zajímavost je to dobrá alternativa, abyste nemuseli zbytečně nic řezat, tak si najít tyhle ty třísky a pak si jenom to přizpůsobit. Oni mají ty léta fakt úplně super. Jak je to vlhčí, tak se to bude hůř kroutit, ale já myslím, že pro tu představu to bude stačit. Je to cítit, jak je to vlhký, ale pokud si tohle to nařežete a ty oblinky svážete provázkem, dáte na batoh, tak za 2 hodiny to máte suchý úplně, to krásně chytne. Tak, tříska. Taková malá tříska, kterou jsem tady našel z rozlomeného smrku, taky ideál. Někdo může namítat, že si to může usnadnit tím, že si veme tyhle ty větve, to samozřejmě můžete.
Je tam problém, co jsem říkal na začátku, že vlhkost se na nich zachytává, to znamená, budou třeba několik milimetrů po obvodu mokrý, že se musíte dořezat na to suchý. Druhá věc je tam ta, že vlastně ty léta, jak máte v té větvi, tak pořád budete řezat přes ty kulatý léta. Lepší je si štípnout polínko, abyste se dostali na rovný dlouhý léta. Ale abych nelhal, tak to ukážu. Vidíte, že je ta větev pokroucená. I když se tady najdou možná o malinko rovnější, tak úplně ideální rovinu jako právě na tom štípnutým dřívku mít nebudete. A fakt je ten, že musíte ten vrch vlhkej musíte sundat. Ten už bývá většinou malinko třeba nahnilej. Neříkám, že to nejde udělat. Prořezat se dolů právě na to suchý. Tohle to úplně suchý není. Ale budiš, dá se tam samozřejmě dořezat, ale podstatně jednodušší pro mě je fakt si to štípnout, mám krásné rovné dřívka a můžu si potom hrát. Mě to baví, mě baví řezat chlupatý dřívka, takže prostě když najdu vhodný špalík, nebo vyrobím si vhodný špalík, hodím si ho do batohu, pak když přijdu na místo, tak tímhle tím topím, protože prostě to funguje, je to suchý, baví mě to, líbí se mi to, rád si vyřezávám. Tak tady vidíte, že jsem se dostal dovnitř. Nebudu to teď bojkotovat. Samozřejmě, že to jde. O malinko hůř než právě u toho štípnutýho. Ale jde to. Jenom ta kontrola není taková. Fakt jako když je špalík pěkně štípnutý, tak na tom špalíku to jde podstatně líp. Pokud chcete do začátku kudlu, která opravdu vás nebude trápit a bude se s ním dobře dělat chlupatý dřívko, podívejte se na jakýkoliv model od Mory. Moraknif dělá výborné nože za malý peníze, nebo Hultaforce, nože od nějakých 150 korun, když jsou fakt třeba od 100 korun, ale třeba Mora Companion, která je za nějakých asi 250, 260 korun, je úplně ideální. Je tenká, má dobrý výbrus, je ostrá, dobře se drží a ty chlupatý dřívka s tím jdou perfektně, pokud je ostrá. Já mám radši menší nožíky na ty chlupatý dřívka a u Mory nesáhnete vedle s tímhletím prckem, což je Mora Eldris. Ten Eldris se velice dobře drží, má kraťoučkou čepel, někomu to třeba bude vadit, někomu to bude překážet, ale má i ostrou hranu právě na hození jiskry s Firesteelem. No a já si tady udělám nějakýho klupáče, jsem si to odříznul. Hezky to voní. Ještě takhle to fiknu dál. No, teď jsem si udělal střížku, vidíte to? No, pojedu. Pomalinku, jemně, každý ten nůž je jiný, každý ten nůž bere jinak a je potřeba si na to zvyknout. Už jsem se chytil. Pár tahů, než si to srovnáte. Furt to nakláním, natáčím, hraju si s tím, ten nůž prostě s ním pohybuju tímhletím způsobem, aby jsem si prostě to ořezával souběžně a vytvořím si tam takovouhle kouli. No, tady pak zapíchnu nůž a hodím jiskru. To vám ukážu za chvilku, ale přesunu se na cestu, kde to je udusan, kde to můžu potom uhasit vodou, kterou mám v batohu. Takže jak jsem říkal, ostrý hřbet. Mám trošku ohludan, ale jiskry to trošku hází a tady třeba když učíme rozdělávat oheň právě do chlupatýho dřívka, tak je dobrý si to nařezat, nakrájet, aby vám to drželo pohromadě, pak si zapíchnete ten nůž sem, no a
je to hrubější, ale i tak se ta jiskra tam chytne. Tak to je chlupatýmu dřívku všechno. Já doufám, že jsem to srozumitelně jasně vysvětlil. Ono se to zdá velice jednoduchý, ale věřte mi nebo ne, různě na kurzech, akcích a tak dále a se setkávám s tím, že spousta lidí se trápí s chlupatým dřívkem, přitom je to celkem jednoduchý pomocník a jenom potřeba vědět jak. Takže jsem vám ukázal, kde najít vhodné dřevo, jak se dostat na to, abyste to dřevo měli suchý a rovno léta. Styl, jakým nařezat oblinky, jaký jsou možnosti, no a pak ukázka, že to opravdu funguje a takhle dřevo z lesa, i když bude mokro, dostanete se dovnitř, tak si prostě uděláte buď základ, do kterého hodíte jiskru z Firesteelu, nebo můžete si vyrobit větší hnízdo a použít na rozfoukání, anebo varianta jako podpora, buď zápalek, zapalovače, podle toho, co máte. Je to svým způsobem hranici, ale když se potom budete pohybovat v přírodě v době, kdy to není úplně ideální, že jo, samozřejmě, když je sucho, tak tady natrhám tohle a bude mi to hořet za minutu, nebo ještě pod minutu, ale když je opravdu hnusný počasí, tak se potom ukáže, jak člověk si umí poradit, jak si umí ty věci připravit a pak už je to legrace, pak už je to sranda. Tak, to je o chlupatým dřívku všechno. Já takhle vždycky dětem cvičně dělám kytičky, hezky to voní. Každopádně a doufám, že se vám video líbilo, že vám něco málo přinese. Pokud se vám líbilo a pokud vám něco přineslo, tak nezapomeňte olajkovat, odebírat, no a já se budu těšit do příštího videa zase. Ahoj.